Takže co se týká 24 hodinovky v Portugalsku, je to pro nás zatím nejlepší úspěch s Hamrem, kterýho jsme dosáhli. Je to třetí ostrý start, nebo když nebudu počítat, nebo když budu počítat první 24, kterou jsme absolvovali v Německu. Je to těžký závod, měli jsme technické problémy, praskali nám výfuky, museli jsme to opravovat, ale mechanici udělali nemožný a je to dobrý, že jsme dojeli do cíle. Díky tomu, že jsme to měli hodně dobře rozjetý, že druhý pilot Peťa Zábranský, první pilot Zdeněk Pořízek, mechanici Tonda Černý, Roman Šiška, všichni udělali obrovský kus práce, za to jim děkuje šéf Offroad Sportu a myslím si, že pro náš nový projekt, pro náš Hammer se udělal kus práce a je to dobrý, že jsme dojeli až do cíle a můžeme si říct, co jsme udělali špatně a pro příště se z toho poučit.